Nacházíme se v tréninkovém centru Orlen Unipetrol, kam nás pozvala společně nadace Orlen Unipetrol a společně s Horizon Educational jsme pro studenty základních škol připravili druhý vodíkový workshop. Studenti nám přivezli ukázat své vlastní vodíková autíčka, ale mohli se podívat i na to, jak to vypadá ve větším měřítku, mohli se podívat na skutečnou vodíkovou Toyota Mirai, anebo si projet vodíkový RC model. Děti 6. a 7. třídy to bavilo hodně, hlavně sestavování toho podvozku, pak jsme vyráběli karosery, plus vlastně celá ta elektrolýza, co se tam vlastně se štěpila ta voda na vodík a kyslík. Nejvíce těšili asi tady, až to představí ostatním školám a povedlo se a vyhráli jsme.